však se dáme tak ještě dvě, maximálně tři hry, proto tak budou dlouhý a já se omlouvám, už potom budu muset jít spát. Dobrou noc. Nějak za mě teda ta kombat pistolka jako není to špatný, ale nějaký extrémní damage teda to nedává. Jako 12 třeba do těla, čekal bych víc. 16, 17 aspoň, kdyby to dávalo. Zase nikde nebude co. Ale tady máme, rychle někoho najít. 106, no moment. 46, jo, když se trefím. Ale tak to není špatný teda, beru zpátky. 46 do hlavy, když se trefíte. Jaká to byla rarita? Myslím, že modrá, že jo? Nebo šedivá? Co? No, tak to už vůbec není zlý teda. Skočíme. Třeba sem. Už měla skákat asi, co? Abych tam byl co nejdřív. Skákat ještě víc zaleva. Tamhle ten typek už tam letí, tak já jdu jinam. To je hrozná ta růžová věc. To je právě jako Lego. OK, let's go. A tady máme nějaký matro a tady zbraň. OK. Nějaký matro, kdyby náhodou někdo přišel. Čekat, necháme se jenom tuhle, ale měl bych stát asi u toho okna úplně. Spokrono můžeme vzít ty loď. A někam se projedeme. Dej mi shieldy, tak ne. Ale hýle, tak je dobrý. Spok to je burstka. Tak to nechci. Ještě rychle nějaký matro a půjdem. Třeba lepší loot. Mnohem lepší. A tam něco bylo. To je tak. Ta druhá, že jo? Ten kombat. Co to ještě bylo zajímavého? Náboje se budou hodit. O, jsem nechtěl. Jsem nechtěl takhle na sebe upozornit. Hloupě. Čeka, to bylo SMGčko? Ne, to bylo. To byla ta zbraň vlastně. Až mě to děsí. Ale to ještě někdo nebyl. Nice. Tady je to jasný a tady taky. Pistolku asi nebudu teďka hrát ještě. Ale velký shield. Lol, tady nikdo našel lamu? Jestli jo, tady je tak dobrý. Jo, tamhle na tom baráčku, už ho vidím. Moment, já stejně naberu lepší loot. Ty jo, kolik... Oh, lol, kolik jich tu je? OK. Tak teď jsme teda ultimátně nalutěný. On je někde tamhle, myslím. A půjde sem. Nice. Kolik za to dostaneme? Nice, save. Ještě se dáme jedno biga a pak tam sebereme ten zbytek, co tam měla ona. Já se ale musím přebít zbraně. Bylo by nevýhodný docela jít do souboje bez přebytek zbraní. Tati co? Ne, dobře, SEčko. Co to bylo za laser? Jo, on je v tomhle. Už to vidím. Mám dopeček v zombicích. Jako naběhnout do bubliny, vyklepnout ho, nebo počkat. Chvíli akorát půjde zóna, no, jak je to daleko? 250 metrů, OK. Já chvilku. Ještě máme čas, ještě zóna úplně nejde. On je uvnitř, podle mě. Čau. Lo, ten musí být trignutý. Já se mu nedivím, já bych byl taky upřímně. Běž. Tak to je dobrý, já jsem netušil, že tam třeba můžou být dva hráči. No tak, běž. Počkej, tady máme auto, my jsme mohli vzít a to rychle. Jinak nám to zóna teda sebere hápek, až to nebude hezky. Ale já mám vážně řidičák. No, tak to můžeme jít asi rovnou dál, kolik máme, 67. Ještě dáme jedno biga a jedem. Tak možná napadá airdrop. Hej, tak to je dobrý auto na driftování.
Já teďka nevím, kolik mám matra zrovna. Ale ne. No tak, ještě není rezerva. Ještě nemáme rezervu. A česká, super. Ještě myslím, že jedna byla nahoře, pokud jsem pletu. A nejdřív vezmeme tohle. Lol, já mám 8 ping, jo. Asi už bylo lidí na tom, na serveru. Jsem někoho slyšel střílet, ta otázka kde? Jaká, vím, že mi to karma tam za to vrátí, jo, ale... Prostě, jako kill je kill, no. Měl se zastavit, no, když se... Když se healoval, nebo shieldoval. Yes. Jípinka, předpokládám, že bude asi na střeše. Auk, pumpa. A něco ještě dalšího pravděpodobně. A už tě vidím. Lol. Tak to byl hodně unlucky hit. Ty jo, úplně free loot, ale úplně. Úplně. Ukažte mi to všechno, chci to. Oh, kosa. OK, nevím k čemu je, ale necháme to takhle. Tak, ještě tady jsme měli jednoho hráče, a to myslím, že letěl někudy tamhle. Zbývá 8 lidí. OK. Už se lepšíme, musíme se dostat do top 5 aspoň. To je můj cíl dneska. Jinak neusnu. Že by to dal bounty, aby jsme aspoň viděli, kde někdo je. Je nějaký potřebu, který má někdo šel zrovna. By byl nahoře. Jako bylo by to sakra strategické místo, jako ne, že ne? No co? Počkáme. Bčko? Jo. Budu patrně hlavně koukat, ať někdo netrefí. Co poslouchat, jestli někdo bude stavět hlavně. Támhle už je vidím, oni tam lítají v tom tunelu a šutí se. Počkat, kam bychom letěli teoreticky, když bychom tohle použili? Jo, někam tam, a nevím jak daleko teda. Yes. Lol, moment. A on už tam se nebude, co? No, už tam není. Jak hledá, prostě hledá ultimátně. Ne, kdo mi ho vyžral, který parchant? Počkám, on si půjde určitě pro loot, ale má tam, tam je tureta. Jako máme dobrý spot, jako ne, že ne? A outhealnout to taky klidně můžu a zbývají tři hráči. Tak snad to nebudou úplně dobrý. Já se musím akorát držet dál. Jo, počkáte, jsou... Ho, tak já si to můžu zastavit, tak to je pohoda. No jo, tak to je pohoda. Kdy vím o dvou hráčích a kde ten poslední? Někde tamhle jeden. Ale musím hlídat strany, aby mě nenaštívil. Tak ten má 300 IQ play tohle. Počkat, to by, on by mohl být možná v křoví, ale Luci ještě nesebral. A dole ho taky nikde nevidím. A navíc máme zónu. Co? Kam pospíchat? Dva hráči. Jo, on je tamhle ten jeden, vidím ho. A Luci tak ještě nebral, koukám. To až to mě tak, mě zbýval jsem jenom jeden jediný hit k tomu, abych ho zabil, toho hráče tam dole. Jak je tam ten loot po něm. Máme si na zónu a uvidíme. Ten se chvíli pohne normálně. Ať nám vyjde zóna, prosím, ať nám vyjde zóna, ať nám vyjde. Prosím. Prosím. Yes. Tak tohle to musí být ta hra. Zbývají dva hráči, o jednom vím, ale kde ten druhý to nevím. Jsem tady radši okouknu na takhle strany, ať vím, že se někde ke mně nestaví. A předpokládám, že mám chyt teoreticky potom lootu, ty brďo. No, tak teďka se jenom teda uvidí, kam vyjde ta zóna finální, úplně ale finální. Kde je baráček, OK. Ohohoho, my furt máme zónu, lol. Já ho tam vidím, on mě chce snipnout. Myslím, že má červený scan, nebo to je ten strom jenom. A už to zničil. Au. Rychle. To bylo chytrý, na tuhle tu zbraň jsem úplně zapomněl. Dej mi chvilku. Jík. Jo, ona teďka ta travel zóna.
Jako hezky se drží high ground. Jo, já jdu mimo zónu. Jo. Co zpátky? Já jsem zmatený nějaký. Na, unlucky, ale pěkně zahraný, pěkně. Dobrý, máme to 5, já jsem spokojený. Nice. Ale mohli jsme to vyhrát, no. A pokud budete mít čas, tak opět v sobotu si zahrajeme tentokrát Valorant, kdy tam zase přibylo několik novinek, takže se na ně společně podíváme a to už teda bude pro dnešní stream všechno.